Vítejte v pořadu Business X. K rozhovoru jsme si dnes pozvali manažera pro strategii a business development Národního pivovaru Budějovický budvar, pana Roberta Chrta. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Musím říct, že první, co mě zaujalo, když jsem se na tento rozhovor připravovala, byl podtitul Národní pivovar u názvu Budějovický budvar. Co tedy přesně znamená být národním pivovarem vedle takového národního divadla nebo národního muzea? No určitě zodpovědnost a určitě závazek. My jsme vlastně poslední velký pivovar, který patří Českému státu, zprostředkovaně tedy nám všem Čechům nebo občanům České republiky. A je to velký závazek, protože chceme vlastně šířit tu slávu a radost českého piva nejenom doma, ale i po celém světě. A snažíme se vlastně zachovávat ty historické standardy a tu pivarskou moudrost, která s tím vařením piva, českého piva, zejména českého ležáku, souvisí. Jak dlouho vaříte v Budějovicích pivo? Pivovar byl založen ten, tehdy jako český akciový pivovar. Vlastně to byl, to byl podnět, dá se říct, nebo podnik čistě český v roce 1895 v říjnu. Takže je to v říjnu 1895. V posledních letech se váš pivovar značně rozrůstal. Odbyt jste zaměřili nejen na český trh, ale i do zahraničí. Můžete nám říct, na kterých trzích najdeme vaše pivo a kolik jste loni uvařili piva? Tak my jsme výrazně pro exportně zaměřený pivovar. Uvařili jsme 1,8 milionu hektolitrů, 70% jsme vyexportovali do více než 70 zemí celého světa, ty hlavní trhy jsou v Evropě, více než 90 prodáváme do Evropy, hodně západní Evropa, Německo, Velká Británie, naši sousedé Slováci, Poláci, Rakousko, to jsou asi ty hlavní, Švédsko, to jsou asi ty hlavní trhy, jinak v podstatě naše pivo můžete nalézt na všech kontinentech, takže asi ty nejvzdálenější teritoria, co mě napadá, Austrálie, Chile, Peru. Uh -huh, uh -huh. S rostoucím pivovarem a jeho výstavem samozřejmě roste i zodpovědnost za šetrné nakládání s přírodními zdroji. A hledání udržitelných cest, to je téma, které hýbe celou společností čím dál více. Pojďme tedy zpátky k vašemu pivovaru, k Budějovickému budvaru, kde je tenhle ten obor ve vaší kompetenci. Co považujete v této oblasti za nejdůležitější nějaké základní body? Tak ono se nedá říct úplně vytáhnout jednu, která je nejdůležitější, ono, jich je, ono jich je několik, to pivo se vaří vlastně z přírodních zdrojů, které musí někde vyrůst a následně se sklidit. Více, více než 90% piva tvoří voda, takže to je extrémně cený zdroj. Pak se to pivo zabalí. My jsme vlastně v oboru FMCG, potravináři, takže prodáváme každý rok 100 miliony, dá se říct, spotřebitelských balení. Takže téma obal. No a potom samozřejmě, když se to pivo vypije, tak se z toho obalu stává odpad a co s tím odpadem. Takže jako z toho nějakým způsobem logicky vystupují i ty oblasti, které řešíme, na které se zaměřujeme, to je voda, potom udržitelné obaly, šetrné odpadové hospodářství energie, alternativní pohony, to je vlastně to téma, to je vlastně snižování uhlíko, uhlíko, uhlíkové stopy a potom lokální suroviny. Z toho, To znamená hlavně slad, chmel, z, toho, z čeho vaříme vaříme pivo. Uh -huh. Já vím, že za svůj auditovaný akční plán jste získali jako první v České republice ocenění Lean and Green Award, cenu nejvýznamnější evropské organizace pro udržitelnou logistiku. Co je součástí tohoto plánu? Tak tohle je ten plán je vlastně součástí zrovna té oblasti těch alternativ a, alternativních pohonů, a obnovitelných zdrojů energie a alternativních pohonů. Je to vlastně iniciativa, která si klade za cíl během pěti let snížit vlastně naše emise v oblasti logistiky o 20 tu logistiku musíme chápat vlastně všechno od skladu až do toho okamžiku, kdy to pivo se vy někde vyloží. To znamená, jsou to v podstatě třeba ty alternativní pohony aut, je to obnovitelné zdroje na pohon toho skladu, jsou tam i věci v podstatě takové softovější, typu defenzivní jízda řidičů, která znamená úsporu pohoných mod, lepší ložení aut, sdílená distribuce, letkové osvětlení, které spotřebuje méně energie, takže to je těch opatření je celá řada. Mm -hmm. Co se týká obalů, právě tahle ta oblast je jednou z těch, o které jste mluvil a v souvislosti s uhlíkovou stopou se o ní hodně mluví. Vy se snažíte podporovat rozvoj těch vratných obalů, prodáváte vlastně nadpoloviční většinu svého piva ve sklech a sudech, je to tak? Ano, ano. více než 50 prodáme ve vratných obalech. Ono to pivovarnictví má historicky vlastně trochu štěstí na, na ty vratné obaly, protože ten první obal byl kdysi sud, až potom přišly tady vratné láhve. A třeba tento, to, to, ten, ty obaly vratné láhve, ten, ten systém se hodně udržel ve střední Evropě. Takže Německo, Česká republika, Rakousko, Slovensko, to jsou země, kde tady ty systémy zálohové vlastně tradičně Tradičně fungují. My se snažíme podporovat vlastně rozvoj vratných obalů i na jiných trzích, ale ne každý ten trh má vlastně tu konstelaci, aby tam ty vratné obaly ve smyslu lahví mohly fungovat. Navíc na trhy roste preference plechovek. Ta, určitá, ta pohodlnost, nějaká určitá spotřebitelská konvínen, která je s ním spojená s tou plechovkou, způsobuje, že plechovky rostou. Tím se dostáváme vlastně do problému nevratný, nevratný co s ním. Ano, to je moje další otázka, protože zálohování petlahví a plechovek nebylo u nás ještě legislativně schváleno. I přesto jste se zapojili do iniciativy zálohujeme.cz. Můžete nám něco říct víc tak o této To iniciativa, která má za cíl vlastně oslovit všechny ty zúčastněné strany, které by měly a mohly mít zájem na řešení uh, vlastně toho problému, který máme, a to je v případě v plechovky z deseti plechovek, které prodáme, nápojových plechovek, se nám vrátí vlastně k materiálu využití pouze čtyři. To je strašně nízká ta kvota a je vidět, že ten systém, který... Uh, funguje v současné době, vlastně sběr přes ty šedé kontejnery nefunguje příliš efektivně. Na druhou stranu máme i řadu příkladů z Evropy, kdy byly zavedeny zálohové systémy na nápojové plechovky a na PET nápojové lahve. A tam ta návratnost je až 90 i více procent, takže se vrátí průběhu 9 plechovek z 10, hmm. což je úžasné číslo. Ano, když jsem se dívala do materiálů, tak jsem zjistila, že u nás ve volné přírodě každý rok končí až 100 milionů petlahví a u plechovek je toto číslo dost podobné, tak to je dost hrozivé. Jako jeden z prvních pivovarů v České republice jste začali balit skupinová balení plechovek do papírových přebalů. A nahradili jste uh, tu doposud používanou uh, plastovou fólii. Uh, šlo zejména, nebo jestli si to dobře pamatuji, o uh, výrobek Birgo, uh, což je vlastně vaše spolupráce, je to nealkoholický nápoj ano. ve spolupráci s matonkou. Jaké máte reakce zákazníků? No, my jsme, já to musím malinko poopravit. My jsme vlastně našli ta nová, nová plechovková linka, kterou jsme nainstalovali v březnu tohoto roku, tak nám umožnila, aby jsme vlastně ty, ten, ten plastový přebal vyměnili u všech těch skupinových e, balení plechovek. To znamená jenom to Birgo, které jsme začali stáčet, ale u našeho vlastního piva, portfolia, vlastně piva, které, e, které prodáváme. My jsme tady tím nahradili se 85 tun plastů, které jsme předtím používali. Ten přebal je vlastně papírový, e, obsahuje asi 16. 15 recyklovaného papíru si mechanicky se zavírá, takže tam není žádné lepidlo, žádná chemie navíc k tomu. My, takhle, my to vidíme i jako nějaký, nějaký, krok k tomu, aby jsme pomohli vlastně recyklovat ty obaly vlastně tam, kde úplně nedohlédneme. Jak jsem říkal, 70 piva exportujeme do zemí, která, které nemají vyspělé nebo možná žádné recyklační systémy. A pokud se ten plast dostane vlastně do volné přírody, tak, tak tak ten přirozený rozpad trvá strašně dlouho než toho papíru, je to, jednodu, je to, je to určitě jednodušší. Mm -hmm. Vraťme se ještě k odpadům. Jaké odpady vlastně vznikají při vaření nebo při výrobě piva a co s nimi děláte? Tak pivo se vaříte, jako když vaříte něco v kuchyni, takže tam těch odpadů úplně, úplně, není tolik a pokud tam něco je, tak to má přírodní charakter, takže oni to vlastně nejsou odpady, oni to jsou koprodukty, tak jak se to hezky nazývá. To je primárně mláto a kvasnice, což jsou vlastně cené komodity, je velmi ceněné u zemědělců a u výrobců potravinářských směsí, takže tohle vůbec nefunguje v režimu odpadu, ale v režimu vlastně produktu, který dále prodáváme a a který se zhodnocuje. Který se tam, kde samozřejmě ty odpady začínají vznikat, tak to je, když to pivo začnete balit a, a, dejme tomu, distribuovat. Protože máte materiály, které dostáváte do Develtu, ty jsou nějak zabaleny, takže tam samozřejmě vznikají kartony, vznikají folie. Nové láhve například, ty jsou, ty, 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 ty jsou pod LDP folí, takže tyhle ty odpady vznikají a my se snažíme prodávat a v podstatě dostávat je přímo k těm dodavatelům, od kterých bereme ty, ty obaly. V současné době je udržitelnost skloňovaná ze všech stran a hlavně ta reflexe na současné proměné. Jak vy vnímáte tohleto téma? Já se domnívám, že ten přístup se strašně změnil. Změnil se k lepšímu. Zatímco česká společnost, si troufnu tvrdit, byla poměrně rezistentní jako vůbec problémům a řešením problémů udržitelnosti a, před 10-15 lety udržitelnost to byl opravdu altruismus, který v podstatě po té stránce minimálně ekonomicky nedával nikomu velký smysl. Tak dneska ta situace nás prostě nutí a krásně se skládají dohromady ty tři dimenze, vlastně ty udržitelnost, to znamená, je to dobré pro, pro přírodu, pro environment, je to dobré pro lidi, ale je to i ekonomicky udržitelné, dává to ekonomický smysl. A teď si myslím, v té situaci, která tady je, se to propojuje. A to vlastně ten postup dopředu ještě urychlí. Na jaké koncepci teď v současné době pracujete a jakou tu strategii máte, nebo respektive v jakém časovém horizontu? My teďka pracujeme na takovém refreshi vlastně naší, naší strategie do horizontu 2030+, dejme tomu do roku 2035, která vlastně zahrnuje také čtyři, pilíře. Na jednu stranu vidíme a cítíme, že máme potenciál pro to, aby jsme tu slávu českého piva ještě více rozšířili, takže chceme, chceme růst, chceme vařit, vařit více piva. Na to potřebujeme nějakou kapacitu. Druhá věc, chceme se chovat udržitelně, takže téma je samozřejmě, jak to, jak to pivo budeme vařit, z čeho budeme vařit, kolik budeme spotřebovat vody, kolik energie. Takže tady s tím kapacitním růstem vlastně souvisí koncepce vody a energií a odpadů, tyhle ty tyhle tři. Další asi ty dimenze jsou návštěvníci a zaměstnanci, protože pivovar, zvlášť v Čechách, jako pivo, je, pivo požívá, požívá vel, velké renomé a pivovar je i zajímavý třeba cíl. My jsme v Budovaru před covidem měli ročně 60 000 návštěvníků, kteří si přišli ten pivovar prohlédnout. A my bychom rádi, aby přišlo možná násobky tady toho, tady toho čísla s tím, že bychom chtěli ten pivovar více otevřít, udělat z něj z části takový veřejný prostor, zelený prostor, rozzelenit ho. Nejenom, že by se budeme chovat udržitelně vlastně v těch procesech a spotřebovat málo energie, což není tak úplně možná vidět a není to tak zajímavé, ale aby ta, to, to zelený, ten zelený pivovar to je samozřejmě nějaká pracovní název té, té vize. Ale aby tak opravdu vypadal, aby, aby si ty návštěvníci na to mohli šahnout a možná to bylo hezky cítit. Hmm. Tak ano. budeme držet palce. Děkuji. Uh, určitě spoustu diváků si uh, pamatuje nebo zná Budějovický budvar uh, i díky kauze, která se táhne, jak jsem od vás zjistila, už jako uh, přes 100 let. Přes a to je název, to je název Budějovický budvar, Budweiser. Jak to vypadá v současné době? A tak ta kauza je opravdu hodně stará, protože, protože ty první známkoprávní smlouvy dvě, které dá se říct stále platí, tak to je první z roku 1911 a druhá z roku 1939. Pravda je taková, že, že tam na, tom, na, těch hlavních našich trzích, kde kde my, kde my fungujeme, to je zejména Evropa, tak ta situace je vyřešena. Buď můžeme používat známku Budweiser Budvar nebo Budějovický Budvar. Někde dokonce i koexistujeme s americkým mm -hmm. Budweiserem. A, takže tady v Evropě se dá říct, že žádné významné spory neprobíhají. A dobíhají nějaké spory na těch minor, pro nás minoritních trzích, které v tuto chvíli nemají nějakou zásadní důležitost. Mm -hmm. Moc krát vám děkuji za rozhovor a budu se těšit možná někdy příště. Já děkuji za pozvání.